Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás ze zahradního domu v Teplicích. Budova byla postavena roku 1732 teplickým zednickým mistrem Christianem Leglerem na příkaz hraběte Františka Karla Clary Aldringena v prostoru u zámku před Bílinskou branou u začátku zámecké zahrady. Barokní, bohatě členěné průčelí bylo původně v podstatě velkou kulisou a až v průběhu 19. století byla ke středovému sálu přistavěna boční křídla do dnešní podoby. Nad vchodem je v pískovci vyveden znak teplických držitelů Clary Aldringenů a strop sálu zdobí fresky kadaňského rodáka malíře J.F. Millera. V současné době slouží zahradní dům jako místo konání společenských událostí a koncertů, probíhají zde svatební obřady. V prvním patře se nachází městská galerie. Dlouhodobě sloužila jako sídlo Severočeské filharmonie. Ubohá duše, ve hříšném těle vězíš. Tělesné pudy se v něm vzpurně sváří. Proč uvnitř zmíráš, hladovíš jak v cele? Tvůj zevnějšek však nádherou jen září. K čemu ten lesk, když zajde v krátké době? Proč pouhá schránka má tě tolik stát? Pro radost červů, co ji pozřou v hrobě? Pro ně se pachtíš? Jim chceš všechno dát? Hleď znouze těla udělat svou ctnost. Čím ono schází, v tom zkus najít lék. Pozemskou bídu vyměň za věčnost, bohatá uvnitř, pudá navenek. Ze smrti žij, co ze života žije, smrt smrti navždy smrtelnost z nás smije. To byl sonet číslo 146 Williama Shakespeara v překladu Martina Hilského. Doufám, že se mi alespoň částečně podařilo navodit atmosféru dnešního komorního festivalového koncertu. Uslyšíte cyklus písní s doprovodem klavíru, kde ovšem klavír tvoří mnohem víc než jen pouhý doprovod. Na texty Williama Shakespeara, které přiložil pan Martin Hilský. Písně přednesou Miroslava Časarová a Jakub Turek. Na klavír je více než doprovodí Ahmad Hedar. Dámy a pánové, Jan Zástěra, sonety. Thank you.
Na stráži
všechno srdce pijí. Co bylo hově, jeho v duchu pořbíval. Všichni, co měl jsem rád, jak vzal Kristii v kapličce. Svatých slz jsem za ně vyplakal. Kolika vzdechy sloužil rekviem, kolika vzdechy sloužil rekviem. Odešli, pravda, ale žijí. Všichni o mě, tak jste se všichni o mě podělili. Já našel všechno, všechno, co jsem miloval. Tvář
mozek mi vře a nezná spočinutí, a nezná spočinutí. Na novou pouť se chystá vzrušeně, v myšlenkách pak se k tobě ubírám, a je to svatá pouť jít za tebou, znavené oči do tmy ubírám, a jako slepý bloudím noční tmou. Duše má však pronikavý zrak a tmou mne vede za tvým přeludem. Jež jako šperk se rozáří a pak temnou tvář noci změní krásný. Nepřeju tělu ani duši klid, když ve dne v noci s tebou musím být.
až přijde čas a přijít může, kdo ví. A začneš na mě hledat samé chyby. Až tvoje až přijde čas a budeš jako cizí, za pohled ani nebudu ti stát. Láska, co byla, z ničeho až ten čas přijde, budu obrněn. Já vím, co jsem a co si zasloužím. Sám proti sobě zdvihnu ruku jen. Že opouštíš mě, důvody máš pádné, já pro svou lásku neumím dát žádné. Krásnou ženskou tvář, můj milý máš, že mohl bych ti říkat, moje milá, tvé ženské srdce nezná ženskou zášť, tvou něhu ženská faleš neskazila, tvé oči vísny ženské oči žnou a zlatým světlem posvěcují svět. Tvé kráse všichni rádi podlehnou, miláčkem žen si můžu jak vysmet. Příroda z tebe chtěla ženu mít, pak tobě sama prudkou vášní spála a dala ti, čím by tě chtěla vzít. Tvým božským údům, tvým božským údům další přidělala. Tvá láska patří mně, ač vybaven, přírodou byl jsi k potěšení žen. Nestává se tak často, že na jednom z našich koncertů můžeme přivítat žijícího autora hudby. A dnes je to o to lepší, že vám ho mohu
za malý okamžik i představit. A máte se na co těšit. Jde o velmi talentovaného, plodného autora, o velmi sympatického mladého muže, řekl bych přímo renesančního rozsahu zájmů a činnosti. Když jsem se tak zamýšlel, jak bych ho jedním slovem charakterizoval, napadalo mne paradox, kontrast, kontrapunkt. Ostatně za chvíli se o tom přesvědčíte sami. Dámy a pánové, dovolte, abych vám představil pana Jana Zástěru. Dobrý den. Dobrý den, moc vám děkuji, že jste přišel. Já doufám, že se na mě nezlobíte, že jsem použil ty výrazy, ale když jsem se připravoval na rozhovor s vámi, tak z veřejně dostupných informací jsem vyčetl, že Jan Zástěra je český skladatel, dirigent, sbormistr, varhaník, badatel, překladatel a místní patriot. Ale zároveň je zmíněno, že jste se narodil v Duchcově. A hned o několik vět dále jsem se dočetl, že Jan Zástěra pochází z Oseka na Teplicku. Tak kde je pravda? To má jednoduchý důvod. V Oseku není porodnice, takže jsem se opravdu narodil v Duchcově, ale hned vedle vlastně jsem žil celé své mládí a cítím se být z Oseka, pocházet z Oseka. Zvláštní, jak s tím informační zdroje pak pracují. No samozřejmě, no. Ale já v těch paradoxech a kontrastech budu pokračovat. Vaše aktuální povolání je zástupce šéfdirigenta Hudby hradní stráže a policie České republiky. Ano. V hodnosti plukovníka, já jsem to dotáhl, myslím, před vyřazením na poručíka. Ale měl stát pozor. Nezahlásil jste se. Ale zároveň vy jste vystudoval dirigentství a obor skladbu chrámové hudby. Jak to jde dohromady? Já si představuji hudbu hradní stráže hlavně v řízném rytmu, přímo pochodovém, policie je to samé. Tak jak to jde dohromady vlastně, tyhle vlastně dvě zaměření? Tak hudba je buď dobrá nebo špatná a samozřejmě, že každý žánr potřebuje to svoje a je samozřejmě taky kolikrát náročné proniknout do toho konkrétního, v kterém se člověk zrovna pohybuje, ale vlastně mně se daří ve svém zaměstnání tady ty dvě oblasti vlastně docela i dobře prolínat s orchestrem, ačkoliv se to třeba nezdá na první pohled, tak máme poměrně dost koncertů duchovně zaměřených, doprovázíme často liturgii, prostě národní pouť v Boleslavi, anebo třeba i když vyrazí národní pouť do Říma, tak je doprovázíme a orchestr tady tím typem hudby má taky poměrně dost společného. No já jsem se dočetl, že vy jste ovlivnil repertoár hudby hradní stráže směrem k prezentaci chrámové hudby a duchovní. Tak asi to je ta odpověď, ale já jsem si tak představil, že jste třeba se dopustil takového žertíku, že jste přetransformoval nebo přepsal třeba oratorium nebo mešní hudbu do nějakého říznějšího pochodového rytmu. Neudělal jste to někdy? I to by šlo. Jsou dokonce oratoria, v kterých přímo takováhle hudba je, ale spoustu repertoáru, vlastně, který hudba hradní stráže hraje, pochází z klasické literatury, oratorní třeba, a vlastně je to jenom otázka obsazení, aby takovýhle orchestr mohl hrát duchovní hudbu, která je třeba už pár set let na světě. Vy jste autor velice plodný, vzhledem k vašemu věku opravdu máte za sebou už velkou řadu děl. Opět tam shledávám ten paradox, váš rozsah je veliký žánrově, od mešních cyklů přes oratoria, dvě symfonie, ale pak až po několik komických oper. Tak to jakože relaxujete, když už máte dost té jako zatěžkanější hudby, vážnější,
tak jako utečete a tak si dáte jako bokem komickou operu, abyste si odfrknul. Tak ona samozřejmě napsat komickou operu je taky práce, ale máte pravdu v tom, že když člověk ty žánry střídá, tak vlastně se na ně může tak nějak jako psychicky připravit a u těch lehčích si opravdu jako spíš odpočinout, než když prostě vymýšlí nějakou jako hodně složitou konstrukci anebo se věnuje nějakému hodně složitému tématu. No a vlastně ty komické opery souvisí tady s Teplickem a vlastně s nějakými se zdejší historií, se zdejší mytologií, pověstmi a vlastně je to mě hodně blízké tady z toho důvodu. Já věnuju se tomu v podstatě, dá se říct, asi jako kratochvíli. Tak já jsem nezmínil, vy se tomu věnujete i jako pedagog. Že a badatel, historik, pedagog? Pedagog asi ne, to kdysi dávno bylo, ale teď už ne. A jako badatel se věnuji hudbě tady na Teplicku, vlastně nevycházíme tady dneska z ničeho, tady žila strašná spousta výborných hudebníků a mezi nimi je spousta skladatelů, jejichž tvorba je zapomenutá a je zapotřebí se postarat o to, aby tady ta kvalitní hudba zase zněla a nějakým způsobem nám dávala radost a povzbuzovala nás. Opět tak trochu shledávám další takový kontrast. Chrámová hudba, duchovní hudba a vedle toho zhudebnění Shakespeareových sonetů. Já znám některé Shakespeareovy sonety, ale nepřipadá mi to zrovna jako tematicky, obsahově vhodné do chrámu nebo... To určitě ne, tak z toho důvodu se nacházíme v zahradním domě tady v Teplicích, který sloužil jinému typu zábavy, než je jako duchovní povznesení. A vlastně myslím si, že sem velice dobře ty sonety patří. Je to opravdu takový jako protipol proti té duchovní hudbě, i když se tam řeší spousta hlubokých otázek. Vlastně ten cyklus těch sonetů je taková v podstatě antologie lásky, kde si asi každý najde spoustu věcí, které sám prožil, anebo které prostě pro něj jsou nějak jako zajímavé. A já jsem vybral vlastně z Shakespeareových sonetů v překladech Martina Hilského 13 kusů, které mě nějakým způsobem zaujaly. Sestavil jsem z nich takový jakoby volný příběh, který pak posluchače provede vlastně opravdu od takových jako pólů vlastně vším, co láska zahrnuje, ať je to nějaké nadšení, zklamání, ať je to radost, bolest, žárlivost, anebo důvěra, odevzdání, to všechno tam vlastně je. Moc se na to těším. Shakespeareovy sonety, chrámová hudba, opět zpět tedy k té duchovní hudbě. To je taková soukromá otázka. Nedávno bylo 300. výročí blahořečení jednoho z našich nejvýznamnějších svědců Jana Nepomuckého. Nemáte něco tak jako Janu k tomu? Taky? Já mám takový cyklus, jmenuje se to České nebe, který je tak trochu jako... Tam trochu mířím, ale jestli něco nebylo aktuálně teď k tomu 300. výročí. Tady to výročí jsem nějakým způsobem opomenul. Vlastně k Janu Nepomuckému si tak trochu jako hledám ještě vztah, možná by se dalo říct, ale napsal jsem kantáty už téměř ke všem našim patronům a svědcům českým a právě jsou obsaženy tady v tom cyklu. Vlastně je to taková jako pestrá směsice od kantát pro sbor s doprovodem varhan až po velké partitury, kde velký orchestr doprovází třeba soulisty. A teď i v rámci tady toho cyklu píšu další takový hodně velký kus oratorium o svaté Ludmile, které by mělo mít premiéru v září na Tetíně přímo při taky velkém výročí, je to 1100 let, vlastně, co jí tam zavraždili. No, ostatně v roce 2029 bude 300. výročí svatořečení Jana Nepomuckého, tak do té doby vlastně času. Můžete tento ruch napravit a máte na to spoustu času. Já vám moc a moc děkuji. Dámy a pánové, já myslím, že to byla ta nejlepší pozvánka pro poslech našeho dnešního koncertu. Za malý okamžik už budu mít tu čest přivítat jeho účinkující. Thank you.
všechno to bylo máš, a já to vím, jen staré trhy v novém háku. Život krátký je, chcem obdivovat, co podsouváš nám, ač to staré jest. Z novosti toho zrodí mi to znova, na sobě samých zkoušíme tu lest. Vzepřu se tobě a tvé historii, co bylo, bude, jest. Mne nevzruší, že minulost je to, co právě žijí. Tvůj věčný spěch nás klame na duši. Tvé kosy navzdory však dím, nejasi časy, já se nezměním. Že ostří, ostřejší má hlad. Co stupne dnes, když nasytí své břicho? Však zítra chuť zas nabrousí čným očím najíst dosytosti. Zítra se dívej zas a nedopust. Aby žár touhy stopil ten čas bez tebe je oceán, dělící milence, co na pobřeží se denně vyhlížejí. Tož tvár, pod jejich zrak se může dojít.
Zase zmírám žízní, sotva jsem syt, hned hlady umírám. Jsem toho štván a rozkoš hledám v trýzni. Šílím, když chci tě, šílím, když chci tě, šílím, když tě mám. Ten co den hladov, denně přesycen slastí i strastí, zmírám každý den. Thank you.
brázda omluví snad mého koně, že loudá se, když od tebe má jet. Proč od tebe bych utíkat měl honem, spíš spěchat chci, až k tobě půjdu zpět. Ač vymluví se chudák můj kůň, ale až trysk se bude pomalý mi zdát, ostruhou budu štvát ho neustále, i kdyby letěl, pro mě bude stát. Můj kůň s mou touhou neudrží krok, ač moje touha čistou láskou splane, zařádá se v trysk a cval a skok. Má láska z lásky se mým ořem stane. Kuňať se louda, nesvede to líp. Kuňať se louda, nesvede to líp. Já po svých k tobě poletím jak šíp. Thank you.
že...